Ale pojďme se podívat na konec ligové tabulky. V doslova existenčním utkání hostili SK České Budějovice olomouckou Sigmu a začali šťastně. Vácha nachytal brankáře Vaniáka na švestkách, ale to zdaleka nestačilo. Trenér Dejmal dobře věděl, co říká, a když ho jeho svěřenci neposlechli, dočkali se neblahého vyrovnání. Pak ale vstoupil do hry bájný Sandokan v podobě Roberta Žáka. Když už domácí diváci zklamaně odcházeli, předvedl ojedinělý kousek. V 91. minutě vstřelil vítězný gól a Budějovice byly zachráněny.